jo? Start. Letovská ulice, příjem a průzkum. Jak to potvrduje, se na místě Letovská. Ty se nabourává, paní. Hele, tak můžem! Davide! Děkuju. Tak, začíná to všechno zvracet. Je to asi jeden počtek, tady. Nic? V pohodě. Mám tu dva zraněný. A ta jedna slečna, ne? Jedna už je u auta. No tamhle pořád tak si koukni, prosím tě, jo? A natáhni se vysokotlak. TPA 100, TPA 131 Fatalice. Jedná se o dopravní nehodu dvou vozidel, jedno osobní a jedno nákladní. A na místě jsou 3 zraněné osoby. Příjem. Tady se zde TPA 100. Jedná se o dopravní nehodu. Ale musíme odnést autu. Já to odnesu, hele, tak vidíte, tady stečelíme. Tady spala tam. Jo? Hele, zatím ne, zatím ještě tamhle nebo odnes, odnej taky Petrovi auto, jo? Tahle slavata základná stála příjem. Jo. Dalej. A odnesu tam Petrovi, ať ho tam vydá, jo? Kolik se povede obědu ven a kolik hodin přibliží? Mám taky přepravku. Ještě jednou. Kolik se povede obědu kolem mne nebo školy a kolik hodin přibliží? Vzpomínáte si, kolik vás bylo? Je to tam všechno připravený, nechám to na počet, rozhodčí technická česa na všechny stanoviště. My vám dáme jenom límet kolem krku, kdyby náhodou, by se vám... Bude tak nějak 11. A co je slečně? Mluví s váma? Slečna s náma mluví. A co je? Co si můžu vzít? Bolí něco? Nebolí? Bolí nožička. Ale můžeš, no. A tohle límec je velký. Počty z hlavy nevím, ale je to tam všechno připravený. Je to i menší límec. Připravená, to je tam připravený. Menší už ti teda odnesli teďka. To vyzali, že už ho nepotřebuje. No, to je vědět na těch stanovcích. Ale jestli chceš, ještě dáme asi jsou. Máme tam ještě ten. Okay. Honziku, bude nebo nebude? No? Tak, teď vám musím dát ten límec, aby se vám vysovali krk. Jaký chceš? Honziku, velikost. Dobrý, už máme. Jo? Čaj. Dobrý. Tak, pro postižené osoby bychom na místě potřebovali určitě záchrannou službu. Příjem. Nějak postižené osoby jsou ve věku. Jedna paní asi kolem 25 let, druhá paní ve věku 20 let, vědomí a vidíš nákladní. Raz, dva, tři. No, musím to ukolit. Já ji držím ze spoda hlavu, tak vodem dejte úplně. Slečna omdlela a dýchá. Jo? Vyhodí funkce v pohodě. Teď dýchá, tak by bylo dobrý po ní dát nějakou deku třeba, jo? Peťo, Slečna pro deku. pro deku a když tak tady slečnu pak položíme na deku, jo? Ale všichni. To je jasný.
Halo, slečno. Tu dýchá, to je dobrý. Pojď, nejdu. Tak jo? No. Je mi zarobená. Můžeš to nastavit? Okay. Nejde! Má kapucu! Zase to o kapucu! Dobrý. Můžu připevnout. Raz, dva, tři. Hop! Dobrý. Výborně. Tak tady vidíte. Tak tady jde dobrý, tady jsem k tomu. Tak je, má to celou zvoleninu. Musím nějakým způsobem to zafixovat.